Jen. Dobrý den. A zeptám se hned na ten úvod jeho angažmá, protože on víceméně ve funkci nahradil Rudyho Fellera. Jak těžké bylo nastoupit po takovéhle legendě, nejenom samozřejmě Leverkusenu, ale vůbec bundesligového fotbalu? No, já myslím, že začne. No, povídej. Ne, tak určitě to pro něj nebylo jednoduchý, ale tím, že v klubu už působil vlastně v tom skautském oddělení nebo u mládeže, tak možná věděl, do čeho jde, ale samozřejmě určitě byl pro něj velký skok, ale zvládl to skvěle a myslím, že tu zásluhu na tom, kde dneska Leverkusen má obrovskou. Já myslím, že hlavně měl skvělýho učitele v Rudy Fellerovi, že viděl jeho práci opravdu. Rudy Feller je jako velikánská ikona nejen Leverkusenu, ale celého německého fotbalu a tady opravdu viděl, jak to funguje pod ním a myslím si, že si od něj hodně vzal a ještě to pak vylepšil vlastně až k titulu. Jak jste to zmiňovali, vlastně Simon Rolfs je v Leverkusenu už od roku 2005, odehrál spoustu zápasů, ještě co by hráč. Jak mu tohle v Německu pomáhá vlastně k tomu, aby se mu dařilo i v managementu? Je to výhoda, ta hráčská kariéra v tom klubu? Tak je to ohromná výhoda v tom, že ta kariéra byla skvělá, to znamená, že má spoustu zápasů, řeknu, že byla velice úspěšná. A vlastně potom navázal na to v tom klubu, ve kterém převážnou část té kariéry strávil. My ho třeba pamatujeme ještě z Aachenu, ale to není, to byl začátek. Samozřejmě ten Leverkusen byl ta Bundesliga a ten Simon, tam je úžasný to, že za prvý ty dostaneš tu šanci, že prostě takovýto klub pod vedením toho Rudyho Fellera ti dá nahlídnout do toho, jak to děláš, nebo jak by se to asi mělo dělat. Ten Simon, řekl bych, že z mýho pohledu byl poslušný žákem a teď to vyvrcholilo tím, že v roce 24 získali ten titul. A já bych ještě zmínil jednu věc, že vlastně za poměrně krátkou dobu, že on vlastně je tam v této pozici 2 roky, i přesto, že se samozřejmě pod tím Rudym učil, ale je tam 2 roky a Xabi Alonso ani ne 2 roky. To znamená, mě udivuje i ta doba, toho úspěchu. Mně se líbí právě na celé Bundeslize, že ta je v tom specifická, že ty týmy hodně dávají právě do těch managementů bývalý hráče, který s tím klubem jsou spjatý dlouhodobě. Vezmeme si Bayern, tam je to v jakou dobu, tam prostě v tom managementu jsou bývalí hráči od Beckenbauera přes Rummenigueho, Hennese, Dortmund to samý, Michael Zorc, teď Sebastian Kehl, takže mně se to líbí, že v Bundeslize jdou touhletou cestou a teď je to stejný v tom Leverkusenu teď se Simonem Rolfsem. Jak výrazný je tedy ve vašich očích ten podíl Simona Rolfse na současném úspěchu Leverkusenu? Já už jsem říkal předtím, já si myslím, že je obrovský vlastně ty všechny ty transfery a to celé oddělení skautské Leverkusenu, prostě ty přestupy, co se provedly, tak vlastně řekl bych, že se bezměs všechny povedly, dá se říct. A za strašně krátkou dobu, jak říká Fuky, jo. Takže je to skvělé. A ten Simon, když dává rozhovory, tak jako s něho právě jde i takový klid a prostě vypráví to, jak to vlastně jako dělají. A je to, myslím, že to zapadlo opravdu dobře všechno. V první řadě se trefil do trenéra, že vlastně si vybral Xabi Alonsa a to tam sám zmínil, že pak se okolo něho začala vytvářet skvělá atmosféra a už to tak nějak aranžovali spolu si ten tým a prostě tohleto spojení si tam sedlo opravdu fantasticky. A pořád to je o tom, že vlastně ty musíš mít to vedení, musíš mít toho trenéra, musíš mít ty hráče a všechno to prostě musí zaklapnout. Jo? To samozřejmě, pokud by něco nefungovalo, ať ten trenér nebo ty hráči, tak prostě tam je tak obrovská konkurence, že by to prostě neklaplo. Nevyšlo by to s tím titulem. Jo? To, že budou hrát vysoko, to se dalo předpokládat, ale až ten titul, to musí prostě všechno do sebe zapadnout a tam zaplať pánbu pro ně to klaplo. To měli výhodu, že na to měli klid, že na ně nikdo netlačil, nebyli pod tlakem takovým, jako je třeba Bayern Mnichov, takže v tom to měli výhodu a ten tým si skvěle vytvořili a teď to přináší ovoce. Ten příběh je jako pohádkový, no, vlastně tak krátká doba. A vy už jste to vlastně zmiňovali, že všechno to začalo příchodem Xabiho Alonsa. Věřili jste už tehdy, že tohle, nebo tušili jste, že to může být takhle úspěšný, slova geniální tah pro Leverkusen? Tak já jsem si
jsem tady vlastně hodně sledoval ten Leverkusen, tak do té doby opravdu tam to bylo takový bez systému a od toho Xabiho Alonso už po pár týdnech už tam byl vidět náznak nějakého zlepšení, nějakého systému a opravdu jsem věřil, že to tam dá dohromady, ale až tak, že letos suverénně vyhrajou Bundesligu, to jsem teda nevěřil. My se můžeme podívat také na příchody těch klíčových hráčů v této sezóně, protože na tom seznamu vlastně najdeme řadu men, která se stala obrovskou oporou. Právě tahouny v téhle sezóně, když tam nahlédneme, je tam Victor Boniface, je tam Granit Xhaka. Která z těchto posil, když se vrátím do léta, se vám osobně nejvíc tehdy zamlouvala? Já musím říct, že jsme podle mě spolu tady koukali zápas Gladbach-Leverkusen ze začátku sezóny a zaujal mě strašně Boniface. Ten byl jako prostě neudržitelný a tý obraně dal takový problém, že ho nešlo bránit. Potom tam bylo samozřejmě zranění, takže tolik nehrál, ale to, pro mě to byl takový největší podařený nákup pro ně. Pro mě teďka, teda, když to vemu ten cena výkon, tak pro mě je to Grimaldo, který opravdu měl fantastickou sezónu a i ty jeho čísla vlastně z obrany, kdy má 10+13, to je neskutečný a vlastně myslím, že tam přišel zdarma. Takže to je prostě skvělá posila, ale samozřejmě těch hráčů tam bylo víc, Xhaka, Boniface, prostě tam si to sedlo týmově kompletně. Victor Boniface se vlastně stal jedním z nejlepších střelců německé Bundesligy, nicméně v prosinci se zranil. Čekali jste, že Leverkusen ho vlastně tak snadno dokáže nahradit? Já jo, já jsem čekal a to, co kluci nezmínili, jsou čeští hráči. Čeští hráči hrajou zásadní roli v tom týmu, i přesto, že si jako fanoušci přejeme, aby Adam Hložek hlavně hrál daleko víc. Patrik Šik, vem si obráncům Karabachu dodnes, podle mě, si ty se budějí v noci z toho, co s nima vedou v zápasech předved. Takže já bych určitě zmínil ty naše kluky, což je dobře, což je velká reklama pro český fotbal. A co se týče Boniface, přáli jsme si to a Patrik Šik si myslím, že to splnil a nejenom Patrik, i další hráči, který ho zastoupili Boniface v tom čase, když byl zraněný, což samozřejmě potřebuješ. A já určitě, co se týče Xabiho Alonsa, tak já obdivuju určitě nějakou práci. Chtěl bych tam u toho bejt, když on mluví s těma hráčema. Protože ne každý hráč z těch 25 hráčů má náladu na to třeba nehrát. Jo? Sedět na lavici nebo prostě nebejt tak nasazovaný. A to určitě on skvěle dokázal. A ti hráči, já jsem si tady vypsal domácí úkol ty střelce. Jo? To je úžasný, že vlastně od obránců už tam byli střelci zmíněný třeba Stanisic, který dal svoje góly přes Taha, Hinkapi, to jsme viděli ten gól v tom příspěvku až po zmíněného Boniface a Patrika Šika. Takže ti hráči od obránců přes záložníky, útočníky si podíleli na těch gólech, kteří pak přispěli k tomu, že takhle se prezentujou. Přesně to je rozdíl právě mezi tím Leverkusenem a třeba Bayernem. Ten je závislý na tom Harry Kaneovi, který vlastně tam vědí, že to je největší hrozba u toho Leverkusenu, jak Milan zmínil, že to je, tam je rozložený, že opravdu tam v té ofenzivě, v té produktivitě to je rozložený od obránců až po útočníky. Zmiňoval to i Simon Rolfs, zmiňoval to samozřejmě v tom rozhovoru. Zároveň se o tom bavili tady i pánové. Xhaka, jedna z klíčových posil. A my si můžeme udělat takový výlet do minulosti k tomu, co o něm poměrně nedávno padlo. Běc, emoce, vítězný typ, lídr, ty zkušenosti, který teďka má, který nabil, on to říkal v Anglii. Tyjo, a to, ještě to, že Xabi Alonso ho chtěl. On si ho sám vybral. A ví moc dobře, co dělá. Pro mě to je takhle top. Pro mě taky, ale já nevěřím tomu, já čekám jenom zápas, nejbližší zápas, kdy dostane červenou. Nemyslím si, že se v tomhle tom změní nějak. Proč? Myslíš si, že ani 30-letý borec... Ne, nemyslím si, to nebyla sezóna, že by nebyl nějaký extempore. Ty jsme taky ve sezóně, ale dobře, extempore, dobrý, ale to, já si myslím, že prostě ten Xhaka zůstane takovým, jak ho známe. To, že Xabi Alonso, to je super, že ho chtěl, šel za ním, jestli to je všechno pravda, ale myslím si, že tomu týmu, pokud neudrží někdo na úzdě, tak prostě tu červenou dostane a bude mít ty své problémy, jako mýval.
Další doklad skvělé práce Xabiho Alonza. 32 zápasů, 5 žlutých karet a 0 červených. Co se stalo s Xabim Alonzem? Milane, mluv. No, tak já si samozřejmě, pokud on to teď může slyšet, což asi určitě ne, takhle se mu omlouvám, že jsem měl takový názor, protože ta sezona... Nebyl jsi sám samozřejmě, protože on měl za sebou tu historii plnou obrovských zkratů, takže spíše obrovským překvapením, že vlastně on v tuhle chvíli má tu bilanci, jakou má, ale mě by zajímalo, čím to je, že nejsou tam ty excesy, nejsou tam ty... Já si vzpomínám na sezonu, kdy měl on v Gladbachu 3 červený, potom šel do Arsenalu, mám pocit, že taky 2. Můj názor vyplýval z tohohle, a teď najednou vidíš tuhletu sezonu a musíš jakoby s velkým respektem ten názor změnit, protože prostě to, co on teď předved, a říkalo to tady více hráčů, který tou Bundesligou prošlo, myslím českých hráčů, takže prostě on je opravdu jeden z těch základních stavebních kamenů toho úspěchu. To, co se stalo, já třeba i pro mě 5 žlutých karet je taky velice málo. Jo, na to, jakým způsobem hraje, jak se prezentuje. Takže to prostě to je jeden z těch, který ten prapor opravdu drželi vysoko a tím svým přístupem a výkonem a tím, jak prostě držel ten manšaft, jako obdivuhodný. Mně přijde teda, že se jako i uklidnil, jako víš, že měl on v tom Gladbachu pořád jako byl takový agresivní, rozhazoval i rukama, často mluvil s rozhodčíma a teďka je to takový, že možná víc vyzrál a hlavně je to práce určitě Xabiho Alonze a toho týmu, toho realizačního týmu, že asi viděli tuhletu jeho minulost, tak s ním asi v tomhle tom hodně zapracovali, že to není dobrý takhle, aby se takhle předváděl na tom hřišti a oslaboval tým, takže to si myslím, že takový jako typ toho, řeknu, toho, že chceš být v tom předu, jo, vidět, slyšet a tak, a teď se najednou, teď dáš veškeré ty svoje služby do toho manšaftu, je to, a v tomhle tom věku, jo, ty vlastně, a úžasná kariéra, co si budem povídat, Gladbach 4 roky, mám pocit 7-8 let, Arsenal, to je jako úžasný, a teď najednou přijdeš někam, kde nemají titul, ale chce tě samozřejmě trenér, všechno to pasuje, a teď předvedeš tuhletu sezónu. Jako úžasný a jako já jsem na něj, co se týče lidského názoru, jako změnil jako pohled, protože v každém tom zápase, já si nespomínám, že by v nějakém zápase měl opravdu nějaký problém. Jo. A když už tam třeba byl nějaký souboj s někým, tak on sklopil hlavu, nereagoval vůbec jako nad věcí a šel si za tím svým cílem. Pojďme.